Já vás tady vítám na 9. ročníku soutěže Fast Dance. Šetřete ty ruce, letos si to opravdu hodně užijete. Tohle je 9. ročník, ve skutečnosti to mohl být už 11., takže 10. je příště. Myslím, že po tom, co uvidíte letos, tak na ten příští budete úplně nahypovaný. Co nás letos čeká? Letos nás čeká 15 soutěžících, což je, pokud vím, úplně nejvíc lidí, co jsme tady měli. V zákulisí na váš potlesk čeká přes 40 lidí. V tomto ohledu je to opravdu letos fakt asi nejnašlápnutější ročník. Vás asi bude pro začátek zajímat ještě, jakým způsobem můžete hodnotit. Hodnotit můžete za pomocí AnimeFestí aplikace, tam si otevřete, najdete si Fast Dance, samozřejmě ty, který mají Androida, tak si najdete aplikaci do Androida, ty, který jsou chudí, nemají na Android a mají jenom na Apple, tak přes appláckou aplikaci. Ten for používám každý rok a pořád mě baví. Hlasovat se může, pokud si dobře pamatuju, do soboty do 3 nebo do 1. Já vám to pak řeknu, do tří hodin můžete hlasovat. A co tady ještě máme, já tady mám poznámky. Ano, o co se letos soutěží? My jsme letos vyslyšeli prosby všech soutěžících a v tomto ročníku všichni projevili zájem, že by chtěli mít možnost ty všechny úžasné tance, které tady uvidíte, mít možnost nahrát, uploadovat na YouTube a tak dále. Takže se hraje o spoustu různých stabilizátorů na mobily, na kamery, na světla, různý LEDkový barevný osvětlení a tak dále. Pro letošní rok vítěz je pouze ve vašich rukou. V rukou vás všech diváků tady v sále i diváků na streamu. To znamená, nebojte se, nestýďte se hlasovat, každý rok nám přichází fakt hodně hlasů, máme z toho radost, i díky tomu, že všichni nabijete vždycky sál, tak snad tomu bude i stejně letos. Tak, to je myslím, že z takového rychlého úvodu všechno. Já se jmenuji Alfred, budu vás provázet dnešním večerem. Nebudeme to zdržovat, vrhneme se hned na první skupinu a myslím, že to se vám bude líbit, protože už jsme viděli samozřejmě cosplay všichni, to asi každý z nás, a možná jste viděli i tanec v cosplay, ale viděli jste tanec v cosplay cosplaye. Kromě této cosplayception si Error připravil ne jednu, ne dvě, ale hned 3 Marin, abych tu náhodou nebylo málo. Takže můžete se těšit na písničku od Orange Caramel. We'll be right back.
Nebudu lhát, tohle to už je poněkud starší korejská písnička. Poznali jste všichni cosplay? Kdo ne, ať si to najde. Pokud máte obavy, že by to byl poslední tanec v cosplay, nebojte se, ještě se dneska večer dočkáte. Bude to skvělý, tohle to byl první interpret, mimochodem tahle ta skupina je hrozně zajímavá, protože, jak jsem řekl, písnička je stará, skupina docela taky. Pamatuju si, že Etu z Anime Festival Studia na tu písničku s holkama tančila i zpívali. Toto video si někde můžete najít, s Tlak Show to je, tuším. A tahle ta kapela už se, teď nemyslím ta Etutina, ale ta skutečná, už se asi nikdy nedá dohromady, protože jak se v Koreji tak stává, když jako opilá dívka srazíte taxík v autě, tak si v tom průmyslu už moc neškrtnete. Ale vynechme tyhle ty druhotné věci. Kromě K-popu nás čeká spousta další muziky z jiných částí Asie. Ale ještě na chvíli zůstaneme u toho korejského popu. Bylo nás 5, pak jsme byli 4 a nakonec zůstali jenom 3 nejstatečnější. Minulý rok jsme si to s vámi moc užili a doufáme, že vy s námi taky. Letos pro vás máme koncept řeckých bohů, takže doufáme, že si naše vystoupení užijete tak, jako my. Skupina Uni s písničkou od Kart a Aespa. Ladies and gentlemen, are you ready for the biggest party you will ever see? Well, let's be honest, it's not like you really have a choice there. Let me introduce you to the goldiest party people there is. Nobody's ever lit without OG Big And we have the prettiest goddess of beauty, it's Aphrodite, ladies and gentlemen. And next on our list is Athena! Apparently she thought this was a different kind of party. Which might have been our fault. And last but definitely not least, it's the golf, it's the myth, it's the legend, it's the biggest party animal out there. It's the god of gods, the biggest champ, it's Zeus, ladies and gentlemen! And now, prepare to see the chaos. That is the body of gods. We go dump, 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 dump. 누가 뭐래도 리리
Bylo to úžasné? Stačilo aspoň říct, jo, bylo. Tyhle ty lidi mám rád, co se nechají hrozně snadno vyhypovat. Jak vidíte, dnešní večer bude velmi zajímavý a dobrodružný. Druhá píseň, první technická porucha. Kdo ví, co se může ještě dneska všechno stát? Nebojte se. Dvě písničky, nevím z toho, co kdo znáte, jak se moc vyznáte v K-popu, Card skupina, která je smíšená, což je v korejském popu takový nezvyklý, jsou většinou holčičí, nebo dívčí kapely, mužský kapely, udělat smíšenou kapelu. Je to zajímavý? Myslíte, že mají dvě šatny? Nevím. No a co se týče ASP, to je taková moderní skupina, která má dokonce i virtuální avatary. Nicméně my se z K-popu přesuneme do Japonska, protože tady máme další pěknou taneční sestavu. Je to od skupiny Projekt OVA a píseň od Medvěd Kajírky a cover od Project Sekai. Velký potlesk. Mně se všeobecně ví, že jsem velký fanoušek korejského popu, zvláště těch dívčích skupin, nicméně já jsem, to už jsem říkal, že minulý rok jsem vyrůstal na japonském popu, jako vždycky zeptám, abych věděl, jak je tady složení v sále. Nejdřív si, že fanoušci korejského popu. Dobře. Fanoušci japonských písniček. OK, zůstávám překvapen, protože obvykle jako je tady spíš větších fanoušků korejského popu, to znamená asi teď ty japonský možná trošku zklamu. Nicméně všeobecně zeptám, máte rádi špatný holky? Fascinuje, že slyším nejvíc holky, že mají rádi špatný holky. Už je lepší. V tom případě myslím, že tady máme v následujícím vystoupení absolutní výběr takových těch skutečně bad girl, protože se svým dalším vystoupením přichází Temi, která vám postupně udělá z mixu tří písniček od Lisy, CLC a Yezzy. Velký potlesk!
그저 너니 빠른 말 다른 말 필요 없이 내 같으면 그래 쿨한 척 할 거면 차라리 면전에다 욕을 해 진짜 솔직해져봐 쿨한 게 뭔데 쿨에게 말하는 게 내가 볼 때는 더 못된 것 같아 막 말 듣고 기분 나쁜 건 당연한 일인데 쿨하지 못해 나쁜 사람 됐네 Why 솔직해져봐 내 말 틀린 거 하나 없는 말이잖아 Why you always try to be cool I'm sick of being cool 3 dívčí skupiny, každá ta dívčí skupina má nějakou dobrou raperku, vezmete to dohromady hezky po sobě, zní to super. Je to takový hrozně zvláštní v tom korejském popu, každá členka té kapely má něco za úkol, bohužel přece stane, že mají se úkol dělat jenom hrozně krásný křoví, což je potom takový smutný, protože nemají šanci na tu solovou kariéru, do které se často ty interpreti vrhají. Máte radši skupiny nebo solový zpěváky? Zkusíme to jenom tak jako skupiny? Solový? Dobře, zkusíme to ještě trošku jinak. Když sem tady na jeviště vystoupí jedinec nebo skupina, kdo vás víc ohromí? Jedinec? Skupina? Styďte se, všichni si zaslouží uznání. Pojďte sem sami, no. Nebyla možnost. Co se tohle týče, pokud si chcete zúčastnit Fezdencu, já vím, že ty sestavy jsou krásný, nádherný, nebojte se toho. Spousta těch lidí tam vzadu, nejsou to žádný super profesionálové, prostě jenom naučili se hezkou sestavu, mají rádi muziku, zatančili si, klidně se příští rok přihlašte taky. Nemáme žádná vyřazovací kola, nemáme téměř žádné nároky, jenom se prostě snažte a pobavte publikum. A jakož máme spoustu soutěžících, nemusím to moc okecávat a můžeme přejít dál. Máme tady nakopávací zajíčky, respektive Bunny Kicks, a ty vám zatančí na písničku od New Jeans. It's about you, baby. Only you. You, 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 you. 내가 힘들 때, 울 것 같을 때, 기운도 이제 나지 않을 때. It's you. 날 걱정하니? It's you. 어렵게 하니? 말은 해도 돼. But what do you say? I can't
Máte tady sedačky, děvčata. To je to byla písnička OMG od skupiny New Jeans, což je v podstatě velmi mladá korejská skupina. Jsou to 4 nebo 5 dívek. Je to 5 dívek. Je tam zajímavý to, že jejich producentkou je v podstatě bývalá choreografka, což vy poznáte, že ta choreografka už má nějaký věk, protože je takový hodně 90-kový choreo, ale poslouchá se toho hezky, děvčata jsou mladá, krásná a to nám dává zároveň vzpomenout ten těžký úděl všech trainees, který jsme si snažit. Nicméně, ty jsme tady měli furt takovej samej popík, sice jsme na vteřinu přitvrdili tím rapem, ale so. Takže se zeptám úplně jednoduše, kdo z vás rád má metal? V tom případě vás potěším, protože právě teď vystoupí Teddy Metal s písničkou od Baby Metal.
spousta dýmu. Chtěl by někdo z vás vidět Baby Metal naživo? Super, stačí koupit lístky na Sabatony, jsou předskokaní ve středu v Ostravě. Takže můžete zajít. Taky jsem to nevěděl, když jsem se to dozvěděl, tak jsem přemýšlel, že by si ty lístky na Sabatony i koupil, ačkoliv je nemám rád, ale kvůli Baby Metal. Mimochodem, to mi připomíná takovou zajímavost. Mě zaujalo, kolik lidí už v dnešní době ví, co je to japonský pop nebo korejský pop. Ku příkladu můj tatínek, 60letý pán, rád hraje na počítači, baví se všechno a já, když jsem dělal nějakou přípravu, tak mu říkám, je, bude zase letos Teddy Metal, to bude mít od Baby Metalu, něco super, to bude paráda, na to se těším, kdybych měl ty, bych takhle s těma lightstickama tam jel. A můj otec s hrdým klidem pronese, nejsou to ty, co jim odešla ta jedna členka? A já říkám, ano, ale před dvěma měsícema našli náhradu, ale obdivuje mě, že disponuješ touhletou informací. Můj otec má očividně přehled a takových lidí potkám postupně víc a víc. No, každopádně měli jsme i tvrdou muziku, měli bychom trošku zvolnit, dáme tady něco, co jsme tady ještě neměli. Máme tady čínskou písničku, melodii, tanec, umění s velkou příchutí orientu. To, co tady teď uvidíte, to jste tady ještě nikdy neviděli. Možná někteří z vás to neviděli nikdy. Dalším soutěžícím bude Taitin Ya a z písní Xiong Shi Xiao Nian soundtrack, kdybyste nevěděli. Thank you.
Cítili jste tu spiritualitu? Jsem úplně cítil, jak mě to osvítilo. Tohle, co jste viděli, to je v podstatě freestyle verze tradičního jihočínského lvího tance. Choreografie částečně vychází z bojových umění. Cílem je napodobit pohyby zvířete s pomocí papírové masky. V této scéně vystupuje vodní drak na lovu. Přečíst před vystoupením. Já předpokládám, že z toho vystoupení vám bylo všechno jasné, co jste viděli. Tohleto pohybový a výrazový umění je mezinárodně uznávaný, kromě Tajvanu. A je to prostě hrozně hezký. Ne, dělám si legraci. Musím říct, že vyrobit tu masku muselo být neskutečný práce. No, trochu jsme zvolnili, užili jsme si teda nějakého spirituálního z vlastních choreografií a posuneme se dále. Dalšími soutěžícími je Eri a Aju. Další vystupující je duo, které už určitě mnozí z vás znají. Nejenže si připravili taneční vystoupení, ale vytvořili i vlastní remix, vizuály, kostýmy a u toho všeho budou při vystupování i zpívat. Uvidíme. Přivítej na stage Eri a Aju s písničkou od Blackpink. Gotta do when I come through with that on.
kuhat, kuhala, kaje. Tikuhat, kuhat, kuhala, kaje. Tikuha, tikuha, tikuha like fire, yeah. Hey. Tikuha, tikuha, tikuha like fire, yeah. Hit you with that doo doo doo. Jak poznáte dobrý vystoupení? Že nikdo z vás nečumí do mobilu. A já jsem koukal, tohle to se vám líbilo. Je to krásný remix, v podstatě jsou to tři písničky v jednom za jedno vystoupení, což je vynikající. Já mám remixy hrozně, hrozně moc rád. Mimochodem si jste někdy nějaký opravdu hodně divný nějaký remix, ale K-popu nebo moderní písničky. Pro mě asi nejšilnější, co bylo, když jsem slyšel remix písničky japonských Perfume a amerických Beastie Boys. Byla to zajímavá komise a poslouchám to do dneška docela rád. No, co vás čeká dále, je naše jediná chlapecká skupina, která tady měla minulý rok premiéru. Kdo z vás neviděl, měl by se podívat na záznam. Jsou tady podruhý, ale přiznám se, že ať jsem v zákulisí počítal, jak jsem počítal, minulý rok byly 4, teď jich je 6. Což znamená, že si jich užijete o něco víc. Takže já to jenom napínat. Přicházejí Ronins a s písničkou od skupin Stray Kid a NCT 127. Dirty.
drip 흘러넘쳐 Cítíte ten hustý vzduch? To je ten testosteron. Já myslím, že nadání tady kluků musíme ocenit opravdu všichni, protože není moc kluků, který by se věnovali korejskému popu, aspoň tady v Čechách, v Koreích je ještě furt docela dost. Nicméně měli jsme to tady takový nabitý, je na čase se to uklidnit, zjemnit, osladit. A já se ptám, posloucháte vokaloidy? Jaký fanoušci ještě tady jsou? Schválně víte, kolik je vokaloidů? Nějaký číslo exaktní? 50. Dobrý, já to nevím, já jsem se chtěl jenom informovat, abych tušil, mezi kolika vybíráme. Nepřekvapí vás tedy, že další písnička bude víceméně z vokaloidí produkce, protože teď to hezky osladíme s tancem od české Rin Kagamine s písničkou Sweet Magic.
tohle bylo krásné, sladké, typická vokaloidní choreografie. Spousta těch choreografií, co tady vidíte, je většinou převzatá, to znamená, někdo to viděl, nadrilloval si to, musel si rozmyslet, jestli ty pohyby na té obrazovce má teda zrcadlově otočit, nebo nemá, aby pak zjistil, že ta choreografie nevychází. Jiní se přizpůsobili, udělali to chytřejší, vymysleli si vlastní choreografii. Ano, ve Fast Danceu se můžete zúčastnit i s úplně vlastní choreografií na písničku, jakou si vyberete. Určitě toho musíte příští rok někteří z vás využít, protože vidím tady spoustu nadšených, kteří do rytmu výskají, jásají, tleskají, hýbají se a chtěli by být určitě tady, kde jsem já, akorát se hýbat o trochu víc než já. No, a co tu máme dále? Tady. Tuhle tu skupinu možná někteří z vás znáte, ale na Fast Dance jsou poprvé. Připravili si pro vás vlastní choreografii. Je to skupina Polaris na japonskou písničku No More od Dreamcatcher s krátkým příběhem. Slyšíte to? Facility is under attack. Please remain calm. Defense forces are coming. Assemble. Jen, Liu, NG, Ba, Min. Polaris has arrived.
Nebojte, místa je dost, máte kde sedět. Jestliže minulý rok jsme vám přinesli novinku v podobě čistě chlapecké kapely, letos tady máme další novinku, kterou jsme tady neměli, už jste viděli draka, teď uvidíte drak taky, protože dalším soutěžícím je Cassie Devane, což je začátečnická drag queen, která toho má poměrně hodně za sebou, vyhrála titul Miss Drag Look 2023 v úplně první drag soutěži v Česku Miss Drag. Tahleta drag queen si vytváří až je veškerý kostýmy sama a připravili si pro vás číslo, které vás ohromí, na písničku od zpěvačky Alexa. Tady židle. Židle se odnese, je to dobré. No, před námi jsou poslední tři soutěžící. Já předpokládám, že máte svého favorita, chtěli byste hlasovat na mobil, jak jsem říkal, je to v aplikaci. V klidu, nespěchejte, předpokládám, že netušíte, jaký kdo z těch soutěžící má pořadí. Na konci bude rekapitulace, tady na tom plátně, stačí koukat tam, ne do mobilu až potom, co se podíváte tam. A vybrat si svého vítěze. Kromě toho, že samozřejmě pomůžete někomu z soutěžících k výhře o velmi zajímavé výhry,
tak, ale především získáváte body pro vaší frakci, získáváte frakční body a s těma frakčníma bodama, pokud se nemýlím, potom můžete za něj i něco dál dostávat, ale to už tady někdo říkal, myslím, že na úvodu přede mnou. No, popojedeme, protože já mám tady prázdný list, protože moji přípravu jsem trošku podcenil na to finále. Takže dalším soutěžícím je Carpe Diem s písničkou od G-Idle. Velký potlesk! Look at you, 넌 뭐 감당해 날 You took off hook, 기분은 cold like brew Look, my toe, 내 accident tattoo I got to drink up now, 네가 싫다 해도 좋아 Why are you cranky boy? Poslední skupina, měli jsme tady spoustu korejského popu, možná jaké ještě budeme mít, ale podíváme se opět na japonské ostrovy, na moji poslední dobou velmi oblíbenou skupinu, protože její klipy jsou možná alternativní, bych řekl, no jsou hodně zvláštní, doporučuji vám je zhlídnout. Ta skupina, která přijde, je takový stylově oblečená, podstatě podobně jako v těch videoklipech, je takový trošku šílený, tak já předpokládám, že se vám to bude líbit, protože dalším soutěžícím je skupina Slay. Jsme ze skupiny Euphoria a tanec bereme stejně tak vážně jako humor s nadsázkou a proto nás tak baví. Tady to píšou. Přijeli jsme si užít AnimeFest a doufáme, že se budete bavit s námi. Ugo, PS, na Nike už nebylo. Nezbylo, neumím psát, co stane. S písničkou od Atarashi Gakko.
와 송카이 할렐루야 우고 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 고 One time Two time 사이쿄는 문부가 마시대 마이 슈퍼레 자유고 레나이네 고모르 교실 아따마 사에나이네 노조 이따라 다메 죽은 나가 오네가이 오코라나이네 네 마마 고모르 마이락 교모 무르시대 타마시 누기다 Unavení? No některý z vás už vypadá, že tady brzo usnou. Uznávám, letos je to trošku delší, protože je to přece jenom 15 soutěžících. Viděli jsme už téměř všechny, zbývá poslední. Ano, toto je takový krásný, veselý závěr veselého večera. Já bych byl rád, kdyby to pokračovalo, ale to už byste nezvládli. No, poslední skupinou je, ta skupina má písničku na moji velmi oblíbenou skupinu, srdcová záležitost. Vrátíme se zpátky ke korejskému popu, dívčímu korejskému popu. A vzhledem k tomu, že rok se s rokem sešel a jak je již zvykem, poslední roky nám Fast Dance uzavírá skupina, kterou již určitě všichni znáte. Schválně, zkusíme to. Víte, která skupina to bude? Já se říkám až nakonec. Pokaždé nás překvapí s novými kostýmy a zajímavou choreografií. Ovšem, co si připravili letos? Věta. Jste připraveni zabrousit tento rok do vesmírné tématiky a bojovat za lásku a spravedlnost? Protože oni ano. GG, well play s písničkou od Red Velvet. Who fights for love and for justice? I am Sailor Moon!
now in the name of the moon. I'll punish you. Evil is fast approaching. I call upon your true powers. You ready to get to work? You've never seen anyone come close to beating me. Give me 2 minutes and we'll go finish Queen Beryl together. I'll fill you with regret. It'll leave you numb. Here we go. Se nezvedejte ze sedaček, ne, nemáme pro vás připraven ani přídavek, ani něco speciálního. Předpokládám, že si nepamatuje pořadí těch soutěžících všech, kterých bylo nádherných 15, takže pro jistotu poprosím režii o rychlou rekapitulaci. Like that.
Soutěžící jsem na pódiu, krásně se mi tady seřaďte, srovnejte, ať se vás mohou všichni znova prohlédnout. To víte, někdo si nevybírá jen podle choreografie, ale taky je dost povrchní, tak se na vás prostě podívá. Vám všem ostatním připomínám, že hlasovat můžete až do 3 hodin zítra v sobotu. Hlasujte přes Animefestí aplikaci, najdete si tam Festdance, tam ještě místo, najdete si tam Festdance a v té... Měli byste tam nějak hlasovat, jak říkám, dávět ty body. Slavnostní vyhlášení bude v 8 hodin večer. Já ustoupím dozadu, prohlídněte si je, velký potlesk pro všechny soutěžící. Já zároveň moc děkuju všem klukům v režii, v technice. Tak jo, kdo chce, může si tady na chvilku zastavit, udělat si rychle bleskovou fotku a teď se rozjedíte, protože letošní ročník Festdance je u konce. Díky moc!